Vítám vás a zdravím u dalšího tutoriálu z Euro Truck Simulatoru 2 a mám tady opět, vrátíme se do Brazílie, tedy brazilskou mapu, je to EBR mapa verze 1.7.3 Reloaded pro verzi hry 1.3.8 a díky patří autorovi modu Leandrovi Machádovi a celému EBR týmu. Tak se pojďme na ní podívat. Pět. Instalace je velice jednoduchá. Tak vytvoříme si nový profil, jak jinak. To je nutnost, protože mapa je samostatná, tedy standalone ke stažení je free, takže si ji může stáhnout úplně každý. A název společnosti. Dáme si tady název profilu. No a jdeme do správce modifikací. Protože to je pouze část Brazílie, tak je to soubor velice malý. Je to tento soubor mapa Estradas do Brazil a opět si ho doplníme o některé užitečné módy. Samozřejmostí bude počasí, dešť, a také zvuky, tak tohle by mohlo být fyziku. No a navíc ještě textury. No a teď si to seřadíme tak, jak by to mělo být. Tak počasí dostane prioritu samozřejmě, pod tím budou ještě textury, tady fyzika bude níž, pak dáme zvuk. Zvuk deště a hromu dáme samozřejmě před déšť a ještě tam dáme oblíbenou vychytávku a to je environment. Feel environment, ten by mohl být tak na prvním místě, takže to máme mapu, pak je tu fyzika, dynamická fyzika, to je nastavení na klávesnici, zvuky dopravy, nějaký ten zvukový pack, realistický déšť a hrom, zvuk, textury, realistické počasí, feel, environment. To by mohlo být. Takže se vrátíme. Tady pozor, tady herní modul přepneme opět na Brazília, Brazil MBD. To je velice důležitý. Já si to dám. Brazil. Tak, tohle by mohlo být. Dáme si vytvořit.
se nám to načítá. Je to samozřejmě jenom jeden mod plus ty doplňky, takže to nebude tak dlouho trvat. No a máme tady Marrakeš ve státu Bahia, tak si dáme hlavní. Nechceme výuku, to už jsme viděli. Odtamtud budeme vyrážet, tam bude mít garáž a pojďme se na to podívat, takhle krásně to vypadá. Na Brazílii to jsou takové Spojené státy, tak brazilské, tak pojďme se podívat. No, ještě bychom si tam mohli dát ještě jednu vychytávku a to je si tam dát navigaci a odstranění no road block. Ty křížky proti v ní, protože je to opravdu moc pěkná mapa, aby nám to nekazilo ten dojem. No, samozřejmě tady si můžu dát ještě nějaké ty trafiky, doplňky, sportovní auta, klasická auta, motorky a já nevím, co všechno ještě tam jde. No a my se vrátíme do hry. Mám tam danou už teďka i navigaci vylepšenou. Uvezeme brambory, tak ta zrcátka si dáme pryč. No a můžeme vjet. Vypadá to úplně luxusně. A jede to bez jakýkoliv problémů. Vezeme tady náklad brambor, naši první zakázku tady v mapě Eber. Verze 1.7.3. Samozřejmě je to pro verzi 1.3.8. Můžeme si ještě rozhlédnout trošku. Zpátky do auta, tak. Tady je provoz sice plynulý, ale si vypnu. Jdeme na firmu s bramborama. Zde nějaký hrkanec. Jako je to mapa docela podrobná, je tam spoustu cest. Hnedka se podíváme na mapu. Tak jsme to měli přijet. Sem. A tady moc místa otáčení teda není, ale si dáme přeskočit. Budu se tím teďka zdržovat v tutoriálu. Tak dáme si pokračovat. Jsme na volné noze, samozřejmě je tady vlastní garáž. Takováhle ta plechová bouda. No a podíváme se na mapu. Je tady zhruba, já nevím,
20 měst, plus minus. Je to docela dost pojíždění. Čeká. Ještě si podíváme na mapu na nabídek. Všechno funguje tak, jak má. No a tohle to byla mapa ERB. Mapa jihovýchodní Brazílie, teda její části. Podrobná mapa, krásná. Opravdu spoustu parádního ježdění. Mapa ve verzi 1.7.3 od Leandra Machada a jeho týmu, no, tak já si myslím, že vzhůru do toho opět další mapa k vyzkoušení, která je docela exotická, pěkná, jezdí se krásně. Řízení je klasický, tak jak jsme zvyklí, že jo. Vlevo, tak co víc si přát, tak pokud se vám mapa líbila, nebo tenhle ten tutoriál plus instalace všetným, odkazy samozřejmě najdete pod videem i na nejdůležitější mody, tak můžete nechat like nebo dát odběr mému kanálu. A rád se s váma uvidím zase příště u dalšího kousku, nějaké další pěkné mapy. Co víc si přát, takže vzhůru do jihovýchodní Brazílie. Tak mějte se krásně, mějte se fajnově a všechno je pod videem. Všechny ty odkazy, je to pouze jediná mapička. Absolutně jednoduchá instalace, řiďte se těmi známými pokyny, které tam mám pod videem napsané. Tak mějte se krásně, mějte se fajnově a ode mě to je vše. Ještě poznamenám, pokud máte nějaký dotaz, nějaký problém s modem, tak napište dolů do komentářů. Takže díky moc, naschle a čau a když tak dejte like nebo aspoň odběr. A díky moc, díky všem.